Jednou z činností pražských strážníků je dohled u přechodů pro chodce v blízkosti základních škol. Přechody pro chodce v ranních hodinách zajišťujeme po rozmezí hodin 7:28-5, převážně všední a pracovní dny. Tyto přechody se zajišťují už delší dobu, ta odezva od jednak městských částí a od občanů samozřejmě velice pozitivní. To znamená, vnímáme tady tuhle službu pro občany velmi, velmi dobře. Tyto přechody jsou vytipovány na základě dopravní situace na místě, kde je nějaké riziko, které by mohlo samozřejmě vyústit až k nějaké nešťastné události a zranění chodce nebo dítěte. To znamená, opravdu strážníci na místě dohlíží nebo spolupodílí se na dohlížení přechodu těch dětí na přechodech, nějakým způsobem tam i regulují a usměrňují dopravu. Každý řidič přistupuje jinak, většina řidičů samozřejmě respektuje pokyny strážníků. Občas se stane, samozřejmě to nedorozumění mezi strážníkem a tím řidičem občas se stává, ale převážná část řidičů opravdu respektuje pokyny řidičů nebo strážníků.